Kurva, zase spadnu, bylo. Chápeš, to kápe se kluví omáčka. Vražda, smrt, zabití. Takže Karolina Reaper, Habanero a Mick Superhotu. Proč? No, protože to lidi chtějí, ale vy jste to chtěli do té show. Já to tam možná si dám trošku. Že se tam botá hlava, tu. Mě to dojalo, podáš mi taky kapesníček. No, nevím. Je to poprvé v mém životě, co jsem ve skupině nějakých lidí, kde se stál tenhle problém a já... Je to dost na piču. Dobrý, to myslím, že tuhle sérii jen tak někdo nepřežije.